Pražský hrad byl 29. ledna svědkem renesance československého parlamentarismu. V historické míčovně složili do rukou předsedajícího nejstaršího poslance, profesora doktora Františka Bláhy, slib poslanci sněmovny národů. Pak přikročili k tajné volbě předsedy této komory parlamentu. Byl zvolen profesor dr. Dalibor Hanes, vedoucí katedry hospodářského práva na Vysoké škole ekonomické v Bratislavě. Sněmovna národů bude přispívat k vzájemnému uznávání zájmu českého a slovenského národa a k řešení konfliktních situací, které mohou vzniknout. Vždyť zdaleka ještě mezi nimi nejsou odstraněny všechny protikladné prvky. Současně ve španělském sále probíhalo ustavující zasedání sněmovny lidu. Po kratší nemoci se jednání zúčastnil i Alexandr Dubček. Navržení kandidáti se volili tajně. Předsedou byl zvolen Josef Smrkovský. Na závěr zasedání pak místopředsedkyně Marie Miková přečetla projev soudruha Smrkovského, který se schůze sněmovny lidu nemohl pro onemocnění zúčastnit. 30. ledna. Do španělského sálu se znovu scházejí poslanci. Tentokrát na společné jednání sněmovny lidu a sněmovny národů. Mají zvolit předsedu a místopředsedy federálního shromáždění. V tajných volbách byl předsedou federálního shromáždění zvolen profesor Petr Colotka. Poslanci federálního shromáždění a hosté v polední přestávce. Ministr vnitra Pelnář, Josef Lenárt, Vilém Nový, sovětský velvyslanec Červoněnko. Odpolednímu jednání byl přítomen i prezident republiky Ludvík Svoboda. Programové prohlášení federální vlády přednesl premiér Černík. Část citujeme. Soudružky a soudruzi poslanci. Vláda chce podle svého programu připravit a uskutečnit řadu zcela konkrétních opatření směřujících posílení záruk občanských práv a svobod, vytvoření předpokladu pro účast pracujících na tvorbě politiky a na řízení, ke zvýšení vnější i vnitřní bezpečnosti země, i ke zvyšování životní a kulturní úrovně pracující. Všechna tato opatření mají ve svém souhrnu a vzájemném působení vytvářet z naší země vyspělý socialistický stát, jehož občané budou moci rozhodovat o svých osudech, o své životní úrovni, o tom, jak rychle se bude naše společnost vyvíjet v pevném spojenectví se socialistickými zeměmi. Vláda je pevně rozhodnuta pokračovat v nastoupené cestě, které jsme právě před rokem otevřeli prostor. Abychom to mohli dělat, je nutno pro tuto práci vytvořit alespoň základní předpoklad. Znovu zdůrazňuji, že to není věc několika členů vlády,
ale milionů lidí této zemi. Zlatou plaketu Jana Evangelisty Purkyně odevzal předseda Československé akademie věd, akademik Šorm, profesoru Janu Navrátilovi k jeho významnému životnímu jubileu. Profesor Navrátil byl prvním chirurgem v Československu, který provedl srdeční operaci v otevřeném srdci pomocí mimotělního oběhu krve a také prvním, který v roce 1964 implantoval umělou srdeční chlopeň. Zeptali jsme se pana profesora, který už druhým rokem působí na slavné Bilrotově klinice ve Vídni, jaký je současný stav a jaké jsou perspektivy srdeční chirurgie. Zatím nerozřešeným problémem je onemocnění věnčitých tepen, která mají vysokou úmrtnost a kde ještě nemáme osvědčených metod, jak tyto choroby léčit. V tomto novém období, které nyní nastává, bude se nemocné srdce nahrazovat srdcem transplantovaným, ovšem jenom ve výjimečných případech a když budou splněny určité podmínky. Druhá cesta spočívá v podpoře selhávajícího srdce pumpami anebo v náhradě nemocného srdce srdcem umělým. Na tomto problému se pracuje velmi intenzivně, nyníž na několika pracovištích v Československu a jsem přesvědčen, že tento problém bude úspěšně ukončený. Celá armáda reportérů čekala v ženevské nemocnici na Zbrusu novou senzační roli slavné italské filmové hvězdy Sofie Lorenové. A ta je nesklamala. Představila jim s půvabem sobě vlastním svého prvního 3,5 kg těžkého syna Karla Huberta Leona Pontiho. Desetiminutové představení zajišťovali dva strážci, 8 ošetřovatelek a 2 ošetřovatelé. Otec, Karlo Ponti starší, se dal v návalu radosti slyšet, že dá v Ženevě postavit porodnickou kliniku za 10 milionů marek. První civilní dopravní nadzvukové letadlo na světě Tu-144 zkonstruoval kolektiv vedený sovětským konstruktérem Andrejevem Nikolajevičem Tupolevem. Může létat bez přistání 6,5 tisíc kilometrů, rychlostí 2500 kilometrů v hodině. Tohoto leteckého obra vidíte při první úspěšné letové zkoušce. Podobný projekt anglických a francouzských konstruktérů Concorde prodělává zkoušky zatím jen na zemi. Ve starých plzeňských kasárnách k 35. podle Hašlerova pochodu hochů jako květ sloužilo hodně generací našich vojáků. Teď však dosloužila i tato kasárna. Musí udělat místo nezbytnému komunikačnímu provozu. Po demontáži střešních tašek, oken, topných těles a vůbec všech ještě upotřebitelných věcí bylo do zdí, někde až metr silných, navrtáno na 10 000 otvorů pro nálože perunitu. Vešlo se ho sem téměř půl druhé tuny. Hodina H se přiblížila. Stovky plzeňáků se přišly naposledy podívat na svá kasárna.